Zdravím vás, přátelé, u tohoto videa. Ještě než se vrhneme na první tiskovku kleše 8 a rozebereme si zápasy, zápasníky a tak dál, tak vás chci samozřejmě nalákat na můj Hero Hero, kde aktuálně vyšel vlog, vlogísek, který má 20 minut a můžete tam vlastně vidět uh, kompletně uh, tedy ten den, kdy byla tiskovka. Byl jsem tam i na nějakém podcastu, bylo tam focení, natáčení nějakých promověcí, pro Clash a tak dále. Je tam spousta insight info, prostě všechno možný a nemožný. Takže jo, kdo by chtěl, tak tento vlogísek na mém Hero Hero. Také na mém Hero Hero najdete dříve například v druhou část právě tohoto videa. Protože toto video je jak kdyby první a ta delší část, kdy si tedy rozebereme všechny zápasy, všechny zápasníky a tak nějak vám díky fortuně, kterou už tady mám na svým noťasu jako nachystanou, tak jako řeknu jak kdyby svůj typ, jak bych si vsadil nebo jak bych to viděl. K samotným zápasníkům jenom třeba vždycky pár věcí, když mě tam něco zajímá nebo nezajímá, to opravdu bude třeba jen tak okrajové, také hnedka na úvod musím říct, že ano, jsou tam zápasníci, který prakticky vůbec neznám, takže k těm se prakticky téměř vůbec, nebo jako vyjádřím úplně minimálně, ale samozřejmě jiné zápasy a jiné zápasníky sledují více, takže tam si třeba k tomu něco řekneme. Také se v tomto videu dozvíte, na který zápas se těším nejvíc, co podle mě bude po sportovní stránce fakt zajímavé, co je tam spíš pro ten bizár a tak dál. Takže tak, no a ve druhém videu, které možná už hneďka dneska večer vyjde na Hero Hero, si schrneme čistě jen a pouze mě a můj zápas, <laughs> narcistický, čili e, zápas s taxikárem, také si tam tak nějak zhrneme e, vlastně toho e, člověka, který tam na mě jako vletěl a chce se mnou hrozně zápas a ve výsledku půlku času jsem se tam s ním hádal. Žarolka Patrika si netřeba řeší, to tam bylo jako vlastně jenom, že on něco pronesl, já jsem pronesl jednu větu, jako v tý, potom si myslím, ať tím to haslo, e, Jo a tak dál, co řekl Václav Mikulášek, co mi tam nadhodilo pár lidí, to asi taky můžu ve výsledku, až se k němu dostanu říct v tomto videu, protože to, zase to, to jsou dvě věty, která akorát odpovím, že vlastně je mimo, no. co, co chceš víc říct. Tak jo přátelé, to tedy k úvodu a vrhneme se na to. Uh, vezmeme to pěkně po pořadě, jak byla úvodní tiskovka, byly vlastně čtyři čtyři nějaký úseky, že ano, kde se představovali zápasníci, takže to vezmeme od prvního úseku až do toho posledního pěkně po pořadě a jo, jdeme na to. Takže máme tady první řadu, kde se vlastně představují zápasy na prelims, že ano, nebo počít, ono se to může přehodit samozřejmě, ale jako počítá se s tím tak a vezmeme to tady po pořadě jako první zápas tady máme hu, hu, ho, nebo já nevím, jak se to skloňuje co, Huhu. A proti Rybce. Dobrá tedy, vlastně Huhu a Rybka. Když se podíváme na Fortunu, tak je vlastně s mým zápasem nejnižší kurz. Na Rybku je 1,02 na mě 1,03 aktuálně. Hej, shit, já, já, já rychle odbočím, přeskočím. Já jsem doufal, že oni bude třeba aspoň 1-2, prostě. Jo, no. Ale to si rozebereme ve druhém videu. Zpátky tedy k Janovi Rybkovi a k Lukáši Huhu Procházkovi. Uh, pokud jde o tyto dva, tak samozřejmě tyto dva jedinci tady jsou primárně pro tu show, pro ten bizár, ne pro samotný zápas, nebo nedej bože pro nějakou jakože aspoň aspoň nějakou jako sportovní nebo nedej bože amatérskou nějakou ukázku zápasu. Na druhou stranu, jo, Huhu baví svým bizárem jako ne v tom dobrým slova smyslu, ale jako lidi prostě z něho mají perdel, mu to asi tak nějak nevadí, nebo je s tím nebo se to neuvědomuje, nebo je s tím ty vole, já nevím, jako no nějak, jako už, nebo já to zvyklej. Jan Rybka, pro mě strašně zvláštní osoba, eh, on mimo kamery působí poměrně rozumně, když jsem se s ním jako párkrát jenom bavil, tak prostě, jako řeknu OK kluk, ale jako to, jak působí, když se zapnou kamery na té úvodní tiskovce, tak prostě tam zase řeknu, že je to dement, jako jo, to je, to je těžký prostě, jo. Jestli on chce mít takový image, má takový image, ale jako proč ne, je to jeho volba, ale říkám prostě, mimo kamery je v pohodě kluk, já s ním pokecám a tak dál, ale pak zafnou kamery a prostě jako, jako styděl bych se vedle něho jako stát, sedět, nebo ležet, nebo cokoliv, nevím. Každopádně pojďme k zápasu u těchto dvou. Jako huhu, -hu, je absolutní jako antitalent, jako, neumí dát úder a nic, Rybka jako zmlátil předtím, že jo, Pabla, takže jako aspoň něco, jako aspoň nějak umídat dát údery, když to bylo takový to bubnování na zemi, nebo na t... jo, ale tady asi, a, asi, jo, ten jednoznačný kurz, 1.02, podle mě jako je, je to až moc, ale jako nedokážu si představit, já, já si celkově nedokážu vizualizovat, že by Huhu vyhrál zápas, nad kýmkoliv, možná nad Max Greenem, jo, jako, ale takže tady jako ano, ten e, Rybka by měl vyhrát. Jdeme dál. Máme tady Novbyho se Standou Lukešem. Kdo by nevěděl, tak moje přítelkyně je velká faninka Standy Lukeše. E, ho má hrozně ráda. Včera za ním letěla, jestli si můžu udat fotku a tohle. Přítelkyně nahoře leží. A, no a si, nevím, jestli jste uslyšeli. Já pšš, neříkej to. Uh, hele, já, já, jsem Standu Lukeše jako vůbec neznal. On už byl jednou, když jsme uh, v Clash, když jsme natáčeli reklamu vlastně na Clash 6. Uh, tam vlastně v té čínské čtvrtí, že jo, tak tam myslím se chviličku mihnul a to. Uh, no, on je jako zvláštní, takový jako prazvláštní člověk. Nemyslím to nikterak zle, ale je prostě zvláštní. <laughs> a hele, Novby, prostě já vím, kdo to je, já jsem viděl pár jeho streamů, viděl, nebo jako ukázek ze streamů, viděl jsem samozřejmě i ty legendární streamy, eee, má kolem sebe takovou jako zvláštní auru, ale já jsem se s ním včera vlastně myhnul, když se dělalo promo a focení a jako on slušný kluk, jo, jako pozdravil mě tohle, působí v pohodě slušně já, na mou osobu úplně jako v klidečku, Taky jsem mu poradil jednu poměrně důležitou zásadní věc, na kterou se má asi připravit na bifor, protože kolem něho jsou jako další nějaký kraviny. Tak aby se s tím dobře popral. Každopádně pojďme k zápasu. Oba dva kluci jsou jako nováčci, takže těžko říct, co od nich čekat. Jsou to těžcí chlapi, Standa Lukeš je těžší, ale Novby Prej maká a dře, což nevím, jestli Standa Lukáš, Jan, co ty ho sleduješ? Co ten Standa dře? kecej, sleduješ ho neustále na Instagramu. Takže něco dělá, takže možná u těchto kluků, pokud to nebude, že na sebe rychle naletějí, což asi bude, a o nějaké první ráně, tak možná komu dojde dřív Fíza, což tam ta je těžší, a jako i váhově jako těžší, ale jako i, že je víc obalený tím tukem, takže jestli Novby bude aspoň trošku chytrej, tak ho tak ho Novby toho Lukeše jako nechá na začátku unavit a pak by ho měl nějak jako natlačit na pletivo, uválet nebo něco takového, nebo jako oni, je to, je to vždycky jak bubrování, jak oni prostě k sobě jdou a toho nebo na zemi, jako proč ne, tohle by mohl být takový ten bizární, ale jakože zápas, na který se podíváš vlastně, a jako proč ne, e, pojďme se podívat, vlastně vůbec nevím, jak je to tady s, e, s, kurzama, vlastně vidíš, jako podle toho by se taky dalo odrazit, asi že logicky. Tak, já to musím najít, protože Fortuna, nevím, proč to má popřehazovaný, jak si, že to nemá po pořadě, ale tak jako to vem čert. Tady Jiří Novby a Stanislav Lukeš Na Novby ho je kurz 1.3, na Lukáše 3.27. 1 není žádná sláva, no, ale jako ten Novby by měl vyhrát, čili, čili asi to k tomu kurzu. Je 7.5. 16 hodin, kdy, jo, kde jsou takovýto kurzy, jo, ty se jisto, jistě ještě budou nějak měnit, možná někde se budou obracet, otáčet, uvidíme. Takže to k tomuto zápasu. Jdeme dále. Máme tady jo, poslední zápas z té první části a to je dva na jednoho, kde teda jsem nejdřív chvilku přemýšlel, jak je to s těma pravidlama, než to jako, že jo, Tomáš, Tomáš Lesi jako vysvětlil. Jdeme se podívat, jak je to tady s kurzí. Hej, ten zápas, je tady ten zápas? Já tady ten zápas nevidím. Jo, je tady, omlouvám se. Jan Michálek proti dvou, to je Bukis a Patrik Corleone. Na Michálka je kurz 1.33 a na se s Corleonem 3.05. No a tady ten zápas bude probíhat tak, že oba dva budou v kleci proti němu, ale může se zapojit jenom jeden a oni jakože se vždycky ťuknou, že jeden se drží pletiva a jako ťuknou se kdo sledoval někdy v minulosti, nebo v budoucnosti, nebo v současnosti wrestling, tak možná tady tohle zná, že tohle velice často je ve wrestlingu, ale jako tam je ring. Tady seš v oktagonu, ty vole, jo? <laughs> to, bude, to, bude, zajímavý. Každopádně, Jan Michálek je velice šikovný mladý kluk a on na tento sport jako má nadání, to, to šlo vidět v jeho posledním zápase, jako on prostě má talent. Uff. Patrika Corleoneho jako porazil král Pablo, jo? Jako, ale třeba trénuje, posouvá se, zdokonaluje se a Bukis jako je mladý kluk, který prohrál s psychomichalem, ale jako vyrovnaný zápas a potom to dva na jednoho, to jako, to, ta, on ušel šel jednou dva na jednoho a to šlo jako oba dva naraz, jo? vlastně proti Filipu Robíčkovi, to vůbec neřešme, co taky z toho chceš nějak si vzít. Každopádně Bukis jako nějak dře, maká, Patrick Corleone jako není úplně nejmárnější a prostě to dva na jednoho. Je to to, že Honzi Michálek je jako fakt šikovnej, ale jestli kluci budou ti dva, jestli budou aspoň trošku šikovní, tak prostě by ho měli jako na fízu dát. Jo? Tam bude strašně, strašně... Takhle, nejzásadnější v tomto zápase, pokud tam nebude nějaké rychlý káočko nebo cokoliv, tak bude jako hrání si s tou fízou. A rychle odbočím, já když jsem šel 1v3, tak můj cíl a úkol bylo toho prvního soupeře co nejrychlejc ukončit, že toho Maďara, taky že jsem kvůli tomu vlastně jako tam, že jsem měl otevřený čelo tohle obočí, pardon, jo, ale ukončil jsem ho za 40 tři, nebo za kolik, a to jako by měl asi udělat i Honzi Michále, pokud nemá brutální fízu, což si myslím asi, že nemá, on sám to říkal vlastně, tak by to tady jako mělo být jak by to jako mělo být. Bejt... Prostě on musí toho prvního co nejrychleji ukončit, jinak se obávám, že prohraje. A kurz na jeho soupeře 3.05 jako je hodně hratelný. Jako 1.33 je ohovně, ale 3.05 jako možná sadit to samostatně, jako jo, to, hele, tady to si myslím, že je velice zajímavý kurz, velice zajímavý. Jinak ještě v rychlosti, co se dělo tady kolem, uh, kolem tiskovky, že se tam nějak hádali, to bych neřešil, rychle se ještě vrátil k, uh, k Novbimu a Klukešovi, tam taky, že na sebe vytahovali tam něco, že novby se pochcal, posrat to. A ah, to jde mimo mě, tady tyhle kraviny, já jsem to samozřejmě jako zaznamenal, že to stalo, no, tak je to mladý kluk a chlastá, no, tak... <laughs> jdeme dál. Dobrá, uh, první, první teda kartu máme za sebou, nebo jako část, jdeme na druhou a... Jo, už to vidím. Tak začneme. Undertaker, snad proti panu prezidentovi slovenská, uh, Peterovi Kobra Kuťka, takže Peter Kobra Kuťka a Jiří Undertaker, Undertaker Wagner. Na Kobru je kurz 1,20 a na Wagnera 4,10. Hele, ten Wagner, ten hrobník nebo co, mně přijde jako, že je nějaký už jako, jako, starší pán, jako Kobra je taky stará, jo, stará dobrá Kobra. Uh, Kobra byl zase mimochodem po, měl opicu nebo něco, on byl úplně, já jsem se tam se na něho chvilku koukal, jak on tam seděl, úplně, úplně ty vole, dobrá kobra byla polomrtvá. Každopádně tento zápas, zase buďme upřímní, a i to bude jako hlavně o tom, co se bude dít na Biforu, jo, a ještě tady tyhle kraviny, samotný zápas, hele, Dva starší chlápci, co jako ten sport jako takový až moc neovládají bude to zřejmě taková ta hospodská bitka, jo, na kterou jako proč se nepodívat, hele, jo, prostě na sebe podle mě vlitnou, budou to nějaký capáky, vole, píčoviny, jako ve výsledku proč ne, tento zápas, jako kurz 4.10 na Undertakera bych jako už dal jenom, protože to 4.10, ty nevíš, třeba fakt jako nebude úplně marný, třeba nějaký základ bude mít a dobrá kobra vlastně, koho porazila, mámo, kobra, pan prezident Slovenska, s kým on zápas? Byl to Huhu? Ne, ne, jo, byl to Huhu. Byl to Huhu, že? Byl to Huhu. No, zase jako Huhu a porazit, no to... <laughs> chápeš? Ale jako, porazil ho. Takže... Hele, budu určitě v tomto zápase, budu fandit dobré kobře, jo. Já pana prezidenta mám rád, proti Undertakerovi jako nic nemám. Ale jako s tím kurzem bych radši vsadil na toho Undertakera. Jako 4-10 je pěkný kurz. Zase, vsaď vole, Akučko, jako samostatně tento zápas. Když ti to vyjde, vole, jako kurz 40, je velice pěkný. <coughs> jo, a mimochodem, dobrá kobra mě fakt baví na té tiskovce, on je prostě vtipnej. Musíš jako trošku vypnout v té hlavě, jo, jako, ale pak se vlastně bavíš. On je takový komediant vtipný, jo, úplně v pohodě. Tak jo, máme tady zápas, uh, máme tady zápas teďka těch dvou uh, sportovců, a to je ten. Samir, že jo, proti tomu Juričkovi, nebo jak se jmenují, jo, to dva, jo, snad to říkám dobře, e, OK, tito dva borci mají za sebou, nebo mají nějakou sportovní kariéru, mají nějaký, e, mají nějaký zápasy, čili tady v tomto bychom měli čekat jako sportovní výkon, Tito dva se nemají rádi, vím, že jeden z nich tam zbytečně do toho celkem debilně, jako tahal Hanku Gelnarovou, jo, úplně jako, jako trapně jo, a navíc ještě proč babu a že jo, něco o rande nebo o píchaní. Jako to je debilně, to jsou věci, které fakt se mi nelíbí. Vem to čert. Ti dva se nemají rádi, jde to vidět i při Stardownu, že jo, tam na sebe, i když tam skoro všichni tam při Sterdownu dělali pičoviny. Ale jo, lidi asi baví tam nějaký to, nějaký to, backstory, ten background, mě moc ne, ale na tyto dva se těším po sportovní stránce, protože, jak už jsem řekl, oba dva uh, to jsou bojovníci, mají nějakou minulost, Fortuna je poměrně jednoznačná. Jurička má kurz 1,20, Samir má 4,13, takže jako asi ten Jurička by to měl. Ale já se přiznám, že jako nevím, jak ti to dva. Já jenom vím, že jsou sportovci, že dělají bojový sport. Jo. Nic víc k tomu asi vám bohužel tady v tomto případě neřeknu. Ale na tento zápas, jak už jsem nadhodil, po sportovní stránce se těším. Tak, a máme tady poslední z druhé, z druhé části. Začniš? a to je, jo, a to je Tomáš Podhornej proti Bayerovi. E, tady se jako první, jo, Tomáš Podhornej Dan Bayer, na Tomáše kurz je kurz 1,28 a na Bayera 3,40. E, je to box v malých rukavicích a, hele, mohli jsme vidět posledně jak Dana Bayera, tak i Tomáše Podhornýho, nebo Tomáše Podhornýho předposledně vlastně. Nech jsem si teďka jistý, tichučko, Bobku. Každopádně, opět toto bude zápas, který po sportovní stránce by mohl patřit k tomu nejlepšímu. Tady na kartě Kleše 8. A já si myslím, že tady největší roli bude hrát hlava, kde Tomáš Podhornej, prostě už jako starý, nebo starý, starší zkušený borec, který i když jako má za sebou prakticky jenom jeden zápas, tak on je prostě, on je výborný. A my se známe a sledujeme ho už delší dobu. on dře Maká a je fakt jako velice dobrý. Dan Bayer ale taky předvedl velice dobrý zápas. Je o trošku vyšší, pokud se nebo je vyšší. E, I váhu bude mít o trošku, o, bude hrát jako k jeho prospěchu, ale myslím si, že Tomáš Podhornej ho jako psychicky, mentálně jako dá. Jo. Tomáš Podhorný bude asi rychlejší, bude přesnější a prostě, jestli kolem něho bude lítat, bude ho třeba jedničkovat, pak tam přidá ty zadní. Zase, jo, box v malých rukavicích je velice specifický, ale tady bych si vsadil na Tomáše Podhornýho, Kurs 1.28 není žádná sláva a jako na Dana Baera 3.40 je pěkný, ale myslím si, že tady Tomáš Podhorný fakt, jako, fakt jako vyhraje na body, jo. Až se tam bude dát vsadit na něco jiného, tak možná bych tady jakože, že to skončí na body pro Tomáše Podhornýho, jo. To fakt možná bude jeden z nejlepších jako kurzů, když dáš Tomáš Podhorný na body. Až to tam vyskočí, teď se dá sázet pouze na výhru, na prohru. Tak jako to bych fakt tam lupnul. Uh, jinak oba dva kluci jako rozumní, klidní, takže jak říkám, tady, tady to jde hlavně k tomu sportu. Uh, na této kartě se taky tedy mihnul Žralok, který tam jednomu tomu svým že jakože mu půjde do rohu nebo něco, potom tam pronesl něco ke mně, mu tam nešlo moc rozumět, takže já jediný, co jsem řekl, že jako fanoušek Star Wars se neměl oblíct jako Darth Vader ale jako Jar Jar Binks, že jo? To určitě bude, určitě bude, jako, <laughs> určitě bude. Pro ty, co sledujou Star Wars, tak jako jasný, co jsem tím myslel, je to píčovina, takže jdeme dál. Máme tady třetí kartu ze čtyřech, tam teda, kdybychom to zahledali zase z kraje, tak jsem teda já s taxikářem, to si rozebereme v příštím videu, takže jdeme dál. Máme tady Tadáše Veselýho a Fajného, zápas, který se měl vlastně odehrát na předešlým kleši. Díky tam nějakému tomu zranění to teda má být nyní. To, co Taráš Veselý tam říkal, že si fajné jako objednal, aby ho tam napadli nebo tak, to samozřejmě. Jako zase, on, Taráš Veselý tomu sám nevěří, on jen to řekl, aby se o tom nějak komunikoval, nebo jako zase, aby prostě, aby zase jako ty vody nějak jako jo, prostě rozvířil. Samozřejmě úplně nesmysl. Každopádně v tomto zápase jako ale Taráš Veselý nikdo ho nemá rád, ale jako tak nějak se snaží, posouvá se. Fajné, mě vždycky přišel hrozně jako tré místa. Jo? E, pojďme se podívat na kurzy. Na Fajného je 1,24 a na Taráše Veselýho kurz 3,40. Samozřejmě, že budu fadit Fajnému, ale jako s tím kurzem bych si radši vsadil na Gangstaboe. No jako upřímně. Já ne, nemyslím si, že to bude jednoznačný, nemyslím si, že fajne tam naletí a buď, že ho jako přestřilí nebo že si ho pohlídá, bude si hrát s místem, nevěřím tomu. A... Ty vole. Hele, upřímně, já tento zápas vidím 60-40 pro fajného. Takže už jenom skrz kurz bych si radši vsadil na Gangsta boy. Jo? Takhle to vidím, tento zápas. Tak, jdeme dál, a to je Nathan proti. Jak on se jmenuje? On se jmenuje jak nějaký Pokémon, ten druhý? Uh, jo, šarizian. Ša, uh, Já si Jirkovi omlouvám. Uh, každopádně k těmto dvou klukům zase dva rozumní, rozumní, v pohodě, hodní kluci. Uh, a teda upřímně, moje přítelkyně má ráda jako Natana, jo, ne, tam Dulkeše, ale jako vždycky k Natanovi, jako mluví velice pěkně. Mám, on jo, je fakt, že on, jakože Natan, hele, já jsem ho viděl vlastně, když měl ten první zápas, že jo, jsem tam byl vlastně jako host, pokud se byl, jsem tam nezápasil, a jako vůbec jsme se neznali, a stejně jako když jsme šli okolo, tak za mnou přišel, jo podal mi ruku, pozdravil mě. Dneska to sami, samozřejmě, dneska už se trošku známe, ale zase, jo, byl tam kousek od nás, přišel, pozdravili jsme se, prohodili jsme pár slov. Je fakt, že on je strašně slušný, sympatický člověk, jako a působí strašně dobře. Jo, jako to, toto teda přítelkyně, odpustím tentokrát. Každopádně pojďme k zápasu, jo, a samozřejmě Jirka taky slušný kluk, prostě, jo, tady to bude o tom sportu a kurs je na Natana 1,65 a na Jirku 2,24. Takže favorita mi Natan, ne úplně nějak extra velký, ale je favorit. A jako je pravda, že já bych nevěděl, jak si v tomto zápase vsadit. Oba dva to jsou šikovní sportovci, já si myslím, že tohle bude rozumný a pěkný amatérský zápas. Ale nevěděl bych, jak si vsadit. Jo, tady, tady, si fakt myslím, že to bude pade na pade. Nathan ukázal, že má jako i fyzu, že umí tak nějak pracovat v zápase prostě s hlavou. Jasný střát, šel proti, uh, on šel proti Friskutovi, že aj, si jednou, jestli se nepletu. Šel ne, ani, s kým šel ten Nathan? S Friskutem, ne? Jo, jo, myslím, že s friskutem. Ale jako já si pamatuju, že on mu tam okopával tu nohu, že to dělal poměrně chytře, jako jo. Čili očividně on má nějaký fighter IQ. Na druhou stranu ten Jirka uh, Šarizian, sorry kámo, že ti komolí jméno, uh, byl vlastně to byl jeden z prvních zápasů, že jak byl nahulený a tohle, tak zase na něm šlo jako taky vidět, že, že taky jako umí přemýšlet, umí jak do přestřelky, tak i jako nějak si hrát s místem, zkoušet jedničkovat nebo cokoliv, což je prostě základ, jasně je to základ, ale když tohle klu, jako kluci umíjou, tak, jako, tak jsi zápasník, amatérský zápasník třeba. Takže jo, na tento zápas se těším, ale absolutně nevím, jak si vsadit. Tady, jako, tady bych si nevsadil na tohle. To může dopadnout jakoliv, dle mého. A máme tady poslední, uh, poslední kartu. V rychlosti má tam být Martin Kocian proti Snakesovi. Snakes je nemocný, teda. Já s Jančou víme, jako, jak je nemocný, já že to nebudeme říkat, ale OK, teda je nemocný. Uh, a Martin Kocian, hele, jako Brutus. Pojďme k jedné věci. Co bude nejlepší Before the Clash a co asi bude jako legendární, tak bude právě Before the Clash jako Snake se a Martina Kociána. Ale už včera jsme mohli vidět, že... Jak to říct gulantně? Jak to říct tak, aby z toho člověka jako neponížil, neurazil, neudělal z něho jako feťáka? Uh, Martin? Co? Je Nevím, jestli jste slyšeli mou přítelky, jako že je vyřízený. Dobrá, Martin Kocián je prostě už jako jinde ve svém světě. A jako jde to strašně vidět, jakože strašně vidět. Hele, každý z strujcem svého osudu, svého štěstí. Jo. Já proti Martinovi Kocianovi absolutně nic nemám. Ale ten člověk jako už prostě je mimo. Je, jakože reálně a regulérně. A já ho fakt nepotřebuji nechci urážet nebo to, ale co tím chci říct že tak to bere i Clash. Before bude podle mě absolut to, to typíčko ty a to budeme vzpomínat, to budou vzpomínat i naše děti. Si myslím, třeba to bude zklamání, ale myslím, že to fakt bude prdel. Ještě závěrečná tiskovka, prostě kraviny kolem toho super, ale samotný zápas tady to bude jako úplně mimo, jo. Snake jsme jsme párkrát viděli, prostě jako, jako vtipný random klučina, OK, po zápasové stránce prostě je to ten bizár. A Martin Kocián jako, ale on tady kam si chodí, jako jo, že něco jako dělá, někde jako sportuje, ale jako jako tady, chápeš to? Jo, takže upřímně za mě, já se na ten zápas těším, ale jako co od toho můžeš očekávat, chápeš? S tím kurzem jdeme se podívat. Jak on se jmenuje? Jak on se jmenuje? Martin. Martin Kocian, anebo Snakes, jo tady Pavel Měsíček, Snakes 1.22 a na Kociana je 3.91, a přitom původně byl Kocian favorit, 1.45, teď se to otočilo, tohle samozřejmě je úplně mimo i nasázení, ale jako asi Snakes teda no, ale jako to je úplně mimo, OK, poslední karta, vím, že tam ještě Datel s Čoným něco, jako že tam chcou mít ten zápas, zatím to na Fortuně není, tak to řešit nebudu, tady tito dva tiktokeři, tiktokeři to, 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 co dělají. Hele, já vím, že ten. Uh, Ježíš Datel a ten druhý. Jak on se jmenuje? Čony, tak já vím, že ten Čony jako do mě na TikToku nějak pičuje a že byl právě s tím podhorným a že tam do mě pičovali. Podraný, omlouvám podrany. se, Tomáši, omlouvám podrany. se ti, kámo, sorry, no. <laughs> je koko. no, to kokot. Prostě, no, ten, který ho se bojí má peněženka, no. tak. Uh, jako takhle, mě je absolutně jedno a to, že do mě tam právě s tím teda puparem nějak jako pičoval, úplně, no, přesně tak, svůj ke svému, je to úplně mimo, úplně stresný, to je úplně mimo mě, ale i tento zápas, jako nevím, prostě, já ty kluky to, jak se chovají na TikToku, absolutně nechápu, ať si dělají, co chcou, ale jako mě to úplně, je to jako dehonestace lidství, jako to, co někteří na TikToku dělají, ale ať vyhraje v tomto zápase, jestli bude, ať vyhraje ten lepší. Tak a poslední karta, vezmeme to po pořadě. Je tam uh, Pikulášek proti, uh, jak se jmenuje, ten druhý, Sandro. Uh, ale v tomto, uh, v tomto, v tomto zápase uh, Baba Jaga 1.11, Sandro 5.70. Jsou tam ty speciální pravidla, Sandro boxoval, má za sebou nějaký zápas, jestli to říkám správně, ale prostě Vašek je profík a ten kurz 1.11 jako odpovídá, no. Vašek mohl jít se Cvernou, s profíkem nechtěl, Kleš to chtěl, mohl jít uh, s Peťou Bartoňkem, Bartoňek to chtěl, Kleš to chtěl, Mikulášek to nechtěl, mohl, mohl jít s tím s Vondráčkem, myslím, že si to správně. Prostě Mikuláškovi byly nabídnuti čtyři profici, všechny čtyři odmítl, Mikulášek přišel do kleše mlátit amatéry, mele tam píčoviny, mě tam samozřejmě zase jako nějak nazval, jako dělal, že si vzpomíná něco o Konfidentovi, on tak mimochodem Mikulášek nazýval i Patrika Žaraloka předtím, což je asi pochopitelné, protože Mikulášek má jako slovní zásobu na úrovni Diega Kotlára, takže od něho nemůžeš čekat nějaké zajímavé slovní obraty. Hele, já, když jsem tam včera byl, tak jako já jsem se na Mikuláška nějak nepodíval, on na mě taky ne, myslím si, jako myslel jsem, že nemá zapotřebí do mě píčovat, on furt tam, on jako se mě snaží vyprovokovat, on se mě snaží vyprovokovat jako skrz to, že on, a to tam vlastně říká, ale jako že chce titul sebrat Grznárovi, Dynamovi, pak mě, Jo, je to zcestný, o těch titulech tam mluví jenom on, že někomu sebere, klež to ani jednou nenadhodil. Já ještě titul v těžké váze jako nemám, a to se řeší asi s tím Jardou Kotlárem, ale prostě si titul budu mít a Mikulášek bude chtít, tak řeknu OK, jdeme do toho. Já titul předám Cvernovi nebo ho předám Bartoňkovi nebo komukoliv a ať si ten titul teda Mikulášek sebere, protože já myslím, že to nemá cenu vysvětlit, že to, ne, to všeci chápou, kromě Mikuláška. Prostě Clash of the Stars, jasný to, že je to bizární organizace a tak dál, ale jsou tam amatéři nebo ti, co úplně začínají, jo? A když tam prostě přijde profík, profesionální fighter, který 20 let zápasil tam a tam prostě a měl v oktagonu ty vole zápas, s a pak přijde jako do kleše, že už nemá jako jiný ambice. Hele, buď v kleši, zápas v kleši, ale jako chtět tam tituly, to seš prostě vymletej. To, to, hele, sorry, to seš prostě v palici úplně mimo. A každý to ví, ale to prostě každý, jako, že je to zcestný. že to, jo, to, A říkám, mě kluci z Kleše, když jsem řešil zápasy, budoucí zápasy, mě to ani jednou nenadhodil, jako, no a titul bys pak mohl obhajovat nebo tak. Ne, protože všetci i vedení Kleše, jako vidí, že je to úplně mimo, že je to úplně zcestný. Takže to k tomu. V tomto zápase samozřejmě Mikulášek by měl jako vyhrát. Jo, on, on, si tam, on si senka chodí pro lehký peníze, no, takže jako. A zase, jako nic proti tomu, jo, jako pokud on to tak chce mít, tak jako v pořádku, když se mu budou nabízet 5-3, tak ti, co chcou jako s Vaškem mít, prohrát, tak jako ať, jako zase, jako proč ne? Já jako takhle, a to, že Vašek do mě pičuje a že za mě Vašek je trošku vymletej, OK, ale jako já mu zase jako nepřeju nic zlýho, nebo ať jde z pryč, nebo tak, ať v tom kleši je, ať si vydělává peníze, Maria. já mu to jako přeju, no, ale když se bude chovat jak píčus, anebo když do mě jako bude nějak dál jako mě popichovat nebo cokoliv, tak samozřejmě já mu to budu vracet. A on si neuvědomuje, že jestli někdy třeba na příštím kleší, nebo já nevím, kdy to je jedno, budeme sedět u stejného stolu a on do mě bude rej, tak jak já ho vždycky setřu, já z něho vždycky udělám debila. Ale já to nepotřebuji dělat, já to nemám za potřeby, já to vracím těm lidem, co si to zaslouží. Když si to zaslouží on, tak prostě to dostane. No. Když dostane rozum a bude to, tak si dělá, co chce. Tak, jdeme dál. Máme tady poslední dva zápasy a to je Kruto Hanka a Miss problém. Jdeme se podívat na kurzy, tohle je, tohle je v pravidlech Underground. Hanka, Kruto Hanka, kurz 1.14, to hodně kleslo, Míša Dostálová 5.05. Kdyby to bylo MMA, tak bych si asi vsadil na Míšu Dostálovou vzhledem jako, BJJ, tady tyhle věci. Ale pravidla Underground, uh, Hanka bude tak o 5, 7, možná i o víc kilo těžší v den zápasu. No dobře, možná ne jako 7, ale minimálně o 3, 4, 5 kilo bude těžší, to udělá fakt strašně moc. Hanka je velice šikovná za mě, Hanka uh, Gelnarova jako nejtalentovanější jako zápasnice z kleše. když budeme amatér, asi profici, ne to, ale prostě mezi náma amatérama, co tam jsme, tak dle mého je Hanka jako nejlepší a nejtalentovanější. A i když Míša Rostalová jako je profi, tak jako ona jela celý život jenom zem, takže v tom postoji si myslím, že Hanka že Hanka vyhraje, no, ale s kurzem jako 1.14, takový na hovno. 5.05 pro Míšu Rostalovou je pěkný, a ty pravidla underground jsou jako tak debilní, specifický, že ona by ho jako mohla uškrtit nebo jako ukončit, že jo? jako v postoji a když pak jdou na zem, tak tam to myslím v těch pravidlech underground je, že to může dotáhnout, ale spíš Hanka, no. Tak a máme tady titulový zápas a to je Dynamo a Filip Grznár. Na Dynama je kurz 1.35 a na Filipa 3.00. Na tenhle zápas se těším určitě nejvíc. Z celé karty je tohle za mě jako nejzajímavější zápas. Dynamo zase talentovaný kluk, neskutečně dobrý, prostě výborný, ale Filip Grznár je dříč, který má daleko víc zkušeností, je ale menší, zase na druhou stranu silnější. Dynamo je vyšší, má dlouhé ruce a umí krokovat, umí si hrát s místem. Bude to dle mého zápas který vyhraje ten, kdo si prosadí svůj styl pokud Dynamo udrží zápas v postoji tak zřejmě vyhraje, pokud Grznár bude schopný Dynama hodit na zem a pracovat na zemi tak by měl vyhrát on tento zápas vidím fakt buď pade na pade. ne, tento zápas vidím pade na pade já jsem chtěl říct nebo 55.45 45 pro Dynama protože ten Filip prostě jak je malej, to je taková nevýhoda ale vemte si, jak si Filip Grznár poradil s tím uh, že s tím vysokým, co zápasil poslední, jak se jmenoval Janí? Luktuma, ano. Přidelky, ano. všechno. Uh, ano, vemte si, jak si Grznár poradil s Luktumou. Možná fakt Luktuma jako vypl psychicky, jo, je to možný, ale prostě tam byl Filip jako ty vole, jakože suverénní výkon. Takže uvidíme tady, zápas vidím pade na pade. Okidoki, přátelé, 30, 33 minut kecání. Na závěr snad jenom řeknu, že jako celek celé ta tiskovka jako dobrý, prostě bavil jsem se až na pár jako výjimek, to bylo prostě vtipný. No a víte, tedy, pokud chcete vidět vlog a věci ze zákulisí i z tiskovky a tak dál, tak ho můžete vidět na mém Hero Hero. No a den nebo dva na toto si ještě probereme můj zápas s taxikárem plus tam toho vyzývatele co do mě pičoval a tak dál, takže tak, díky, že jste koukali, já jsem, samozřejmě budu rád, pokud napíšete vaše nějaké komentáře, poznatky, s čím v zápasek souhlasíte se mnou, čím nesouhlasíte, co vidíte jinak a tak dále. Mějte se pěkně. Ahoj. Čau.